Hello, já jsem Gotovi a vidíte u dalšího videa z World of Tanks. Tenkrát se strojem Bourrasque, což je Tier 8 francouzský střední tank. Prémiový. Je to na Charkov v osmičkové bitvě, já to tady jednou trošičku zrychlím, ať se s tím nezdržujeme. Já nevím, jestli jsem vůbec natáčel tu mapu po tom, co byla změněna, a myslím si, že asi snad ani ne. Nevím, jako není to úplně jedna z mých nejoblíbenějších map, co si budeme povídat. Znám teda mapy, které určitě bych hrál i raději. Tady jsem se rozhodl střílet na to UDESE, protože no, on se pohyboval, takže bude mít vypnutý dalekohled, ten protože to taky zajíždělo, takže jako mohl by tam mít teoreticky ten GSOR nebo něco takového, ale chtěl jsem to zkusit a vyšlo mi to, obě dvě na ně jsem trefil. Takže to jsem ho tam pěkně potrestal. To je vůbec tady ta síla tady toho tanku, on je, to dělo je vlastně strašně silný a nebo strašně dobrý a strašně špatný. Protože má nějaký vlastnosti, které jsou úplně fantastický, jo, a to je, že má 360 alfu a mezi ránama nabíjí 2 sekundy. Máte jenom dvě rány, ale teoreticky jste schopni dát během 2 sekund 720 poškození, což je teda úplně neuvěřitelný. Jo, na týru 8 to je úplně, to je zvlášť u takhle rychlého tanku, ten tank je dost rychle jezdí už jak 60 km/h a tak, tak to jsou úplně jako neskuteční hodnoty a když někoho takhle přepanete, tak dokážete to poškození dát vlastně strašně rychle ubrat nepřátelům půlku života. A ten zásobník nabíjí 20 sekund, což taky není špatný. A to jsou věci, které jsou na tom tanku super, nebo na tom dělu, ale pak má i vlastnosti, které jsou něco horší a to je především třeba to chování děla, jak vidíte tady, že to, ten tank jako míří dost dlouho a no prostě míří hodně dlouho a není až tolik přesný a hlavně hodně dlouho míří a průbojnost je slabší, máte 190 průbojnost, což když je to podkarbený náboj, tak to není nic moc, to je průbojnost tak na úrovni lehkého tanku. A 1000 metrů stěla rychlost taky není tak velká, jak byste čekali od podkaliberního náboje. Takže to jsou spíš, ta stěla rychlost je průměrná a ta průbojnost je podprůměrná. Pro ně značně podprůměrná. Ale ten tank je takový trošku netradiční, on má podvozek z lehkýho tanku, z osmičku lehkýho tanku a věž z desítku lehkýho tanku, takže je to skoro jako lehký tank, akorát teda za pohybu ztrácí kamufláž, i když ta kamufláž je furt lepší než některé lehké tanky mají za pohybu, jako například, myslím, že to německý Bulldog má horší kamufláž a tak. Takže na tomhle, v tomhle ten tank jako není špatný. Není teda tak rychlý jak ty lehké tanky, ale jak jsem zmínil, ta kamufláž není špatná a rychlost taky jako taková není špatná. Takže vy dokážete se ty nepřátelé k ním přiblížit dostatečně a třeba je překvapit a díky tomu využít to dělo. Jo, protože když někoho takhle přepadnete hezky, trefíte ho, plácnete, tak to je velká síla, to je opravdu hodně velká síla, jo, ale musíte se samozřejmě trefit a probít. Není to tak, že byste někam jezdili a práce někoho dopředu, tady ten tank je vyloženě, bych řekl, takový přepadový. Jo, a skupení taky není tak ideální, což se tady trošku projevilo, že teď jsem býval možná tu 44, kdyby mě tam ještě nepřekážel ten nepořádek, mohl trefit dvakrát, ale netrefil jsem jí. Nebo jednu jsem trefil, akorát jsem treknu, což mi bylo k ničemu. V tuhle tu chvíli si říkám, že už tady fakt nemá smysl být. Já už jsem předtím, jak se nám nel, tak jsem se potom hned stáhnul dozadu, protože jsem viděl, že tady moc tanku nemáme a že nepřátelé ty tanky tady mají. A ještě jsem chtěl využít toho, že tam furt jako někdo z našich spojenců byl, tak aby to neumřel jen tak zadarmo, tak jsem se snažil trošku podporovat, i když na to ten stroj nemám ideální, taky jste viděli, že jsem tam dal jenom vlastně jenom ty dvě rány do toho Lynxe. A snipu jsem tam teda tu CS53 a to s tím úplně nesouviselo. A teďka už se stahuji úplně, protože tady to moc dobře nevidím. A tady schválně jsem jel takhle, protože jsem věřil, že tady mám dostatečně dobrou kamufláž na to, abych někoho spotnul a on mě neuviděl, skutečně se tak stalo. Spotnul jsem tady to špageto. A teďka už mě asi pravděpodobně spotne, ale to mě až tolik nevadilo, pak jsem si říkal, tady stihnu zajet, což teda mi trvalo díl, než jsem čekal původně. Ale hezky jsem se tady prásknul, vidíte, za nějakých těch 7 kill. Během chviličky, jo, má skoro z plného života skoro mrtvej. Což je hodně velká síla tady do tanku. Jsem teď, že to Progetto má vlastně stejný potenciál zásobníku, pokud se nepletu, a Progetto palí ty rány taky hodně rychle a potřebuje 4 sekundy. Jo, to je jednou tolik než tady ten tank. A to Progetto palí taky hodně rychle ty rány. Jo, takový já Pantera třeba potřebuje 5 sekund na ty rány a to už je dost znát a nějak ty tanky, třeba AMX-1390 by potřeboval na tady to ještě víc, jo, takže ten potenciál tady jako toho je fakt velký. Teď už se tady spíš tak jako plácám, protože prohráme 5-8 a já bych chtěl spotnout třeba toho bouráka, který tam byl na ránu, ale bohužel se to předtím nepodařilo trefit a nechci tam úplně nechat do škorpiona plus hlavně do toho města, co bych tady dělal, že? Já tam, co tam budu moc dělat proti ním.
Ale viděl jsem, že oni tam tyhle těžký tanky jsou a asi budou chtít, že tu SM-75, tak jsem nabil bombonky, teď mě tam bohužel spotuje asi ten bourák nebo někdo. Což je blbý, pak jsem chtěl překvapit to VKčko, ještě mě trefil úděs, což je teda dost úděsný, ale nemůžu s tím nic udělat a teď jedu pomoct tady té SM-75 se s tím VKčkem, já vím, že jsem spotnutý, ale to se nedá nic dělat. Musím to tady skotat, mu pomůžu, dal jsem zase, víte, během chviličky 700 poškození. Díky tomu ta SM-75 má na ránu, ale teď už snad bude schopná dorazit, no měla by být schopná. Trošku jsem teda znejistil, jestli to bude schopná, ale nakonec to zvládla. Já se teďka tady schovávám a chtěl bych pomoci třeba tím tankům proti tím, co najíždí tady, nebo tím spojencům. Jinak ty bombonky mají 240 průbornost a 1250 ústěvou rychlost, takže máte o čtvrtinu lepší ústěvou rychlost a už asi o čtvrtinu nebo kolik lepší průbornost, což jako ujde a pochopil bych, kdyby spousta lidí třeba ten tank hrál jenom s těmi bombonkama, protože to vám samozřejmě značně pomůže. Teďka jsme tady trošku hodně vyplejtoval do toho, do té artiny, což jsem úplně neplánoval, ale tak jako nedá se nic dělat a teďka už tady nabijím normální náboje a jenom tady si počkám na smrt, protože tady odsaď teoreticky bych mohl třeba zdrhat tudy, ale tady pak přijedou nepřátelé. Já už tady čekám, až přijedou a zkusím ještě rozdat nějaké poškození. Tady najela mi CS-53, která opět taky podcenila tu schopnost mojí rychlost za poškození a umřela. Dala mi jednu ránu za 3 kila a umřela. Tam Gustor bych chtěl najet, ale to nejde, to by musel možná někdo vytlačit nebo něco. Ale já si čekám, až se někdo přijede. Jo, to rychlý nabíjení zásobníku 20 sekund znamená, že tady stihnu nabít, teď už tady přijde tank a já už jsem nabitý. Ale bohužel no, to jsem se trojku tady, to je zrovna okamžik, kdy se ta průbornost, jo vidíte, červený do spodního plátu, kdy je to znát, že ta průbornost je špatná a tak teďka bych ho mohl trefit do boku, ale že on mě může dát na dvoj ránu, takže já si spíš počkám, až na mě najede, nebo tady na toho karavana, až najede, který tady najíždí, plácnu ho jednou a už nic dalšího nestihnu, 73 mě dorazí. Takže to byla porážka, s čímž můžu bohužel, nemůžu v podstatě nic dělat, protože my jsme měli velikou nevýhodu na tom místě, kde byly střední tanky, na tom křídle, a tam na té straně, kde měli naše těžké tanky ohromnou výhodu, tak ji kompletně zahodili, protože tam se nedá moc útočit, tam úplně u toho kraje mapy, tak tam je to úplně, tam je to past, jo, tam najdete, rozsekají vás tam téčka, křížová palba, tam je všechno, to se nedá a taky tak to dopadlo, že tam naše těžké tanky dostaly úplně neskutečně nařezáno a kvůli tomu jsme teda tu bitvu prohráli, ale viděli jste, že díky tomu ty schopnosti prostě vyplácnou ten zásobník velice rychle a velice rychle nabít, tak jsem byl schopný tady rozdat zdaleka nejvíc poškození ze všech a z této ne jinak ne tolik dobré bitvy vytěžit 120 000 kreditů s prémiem a pak ještě různé bonusy. Hezky si teda vydělat. Na té mám ještě jednu bitvu a to na Ensku. Tady Ensk je mapa, která je vyloženě jenom v oboji na blízko. Což tomu tanku může vyhovovat, i když on je opravdu jako nemá vůbec žádný pancíř, takhle to řekněme, životů taky nemá úplně hodně. Ale to dělo, tomu dělu to vyhovuje. Tomu dělu jo. Teď bohužel jsem teda tady nestihl nikoho trefit, ale to nevadí. Jo, ale na takových mapách tady ten tank mu zase nevadí to, jak to špatný chování dělá. Ale zase samozřejmě je to těžký, jo, nemůžete se nechat někde překvapit, jo, musíte být hrozně opatrný. Ale když se vám podaří naopak vám někoho překvapit, tak můžete být dost úspěšný, jako třeba teda já překvapím toho Linuxe. Jedna rána, druhá rána a šup je po něm. Během chviličky ani neví, co se stalo. Jo, a už je v garáži a neví, co se stalo. Jo, tak to, o tomhle to ten tank je, jo, že to je, mě to přijde až nesmyslný, jak ten tank nabíjí rychle mezi ranama. Myslím si, že by to mělo být zajímavý alfě třeba tak 3 sekundy, nebo 2,5 sekundy minimálně. To mi přijde fakt nesmyslný, ale budíš, no. Já vidím, že tam na tom poli mi pšenka moc nepokujete, jsou tam ty dva ty bizoni plus ještě nějaký jiný tanky, tady jsem nechtěl zablokovat standu, ale naštěstí to nedostal kvůli mě ránu. A já jsem tady úplně hodně na těsno trefil Tigra a znova, a víte se, během 2 sekund jsem se 20 poškození plus ještě za 65 oheň. Jo, to je ta plebná síla, jako v tom je neuvěřitelná, když se nám tak někoho podaří překvapit. Jo, takže já se tady snažím pomoct tím mojim tankům, co jsou tady. Oni tam moc natlačili se ty jejich viny, což byla ohromná chyba, vzhledem k tomu, že tam mají méně tanků a že ty bizoni jeli na druhou stranu, tak nemůžou samozřejmě tak agresivně tam najíždět, to je sebevražda. Což se taky za chvíli projeví, jenže teďka mě tady přepadla 44 velice správně,
z toho pole, na kterou jsem tak nějak jako zapomněl, že by tady mohla být a je tady. Dal mi jednu ráno a koukám, jestli tam někdo chtěl se vykouknout, viděl jste, že tam jsem ho možná mohl trefit, ale pod tím úhlem by to s touto průmostí ne- a s tím podkalibrovým nábojem, který je samozřejmě proti tomu na uhelným pancíři o hodně horší než APčka, takže by to neprobilo. Tak zkouším ještě tady trefit toho Chryslera. Viděl jste, že jsem mířil docela dlouho, až to pak chtěl štěžku jinam, než jsem mířil, ale dopadlo to dobře a dorazil jsem ho. Jaká ty bizoni tam útočí na tu naší základnu, naštěstí je to dost pokrytý našima Ferdinandama a naším bizonem a Isunou, takže se moc nedaří tam zatlačit a já se snažím pomoct mým spojencům tady s útokem na tady ty zbývající TDčka. Tam mě netrefa 44, snažím překvapit Fredu, což se mi podařilo teda jednou, ale bohužel už jsem další ráno nestihl. Ale jestli můžu asi nabíjet nebo ne, protože ono jak ten tank nabíjí 20 sekund, tak častokrát bývá dobrý, prostě když jednou, když vás spotnou a vystřílíte třeba jednu ránu, tak dál hned nabíjet, protože přece jenom co, že jo, když než zmizíte, tak to trvá 10-12 sekund, nebo tak nějak, a tak jako jestli budete 8 sekund ještě navíc čekat, až nabijete, tak to je vlastně v podstatě dobrý, protože nepřítel si pak řekne, no už 20 sekund, tak třeba nevyjede nebo něco a vy pak vyjedete od plný zásobník, takže to častokrát bývá dobrá taktika a teďka jsem tu ránu si ještě nechal, protože jsem věřil, že budu moc velice rychle využít, což jsem pak i mohl do té Isuny. Teď koukám, jestli nám nevyjede ten úděs nebo ta Artina si neujede a skutečně vyjela, tak jsem ji plácnu a teďka si říkám, no, tak je to asi blbý, takže zajedu a dám si zase nabíjet, to je to přesně to, o čem jsem mluvil. Vystřelil jsem ráno, viděli mě, jo, tak jsem zajel a dal jsem nabíjet. Jako možná bych teďka mohl trefit tu 44 a ta by možná nevěla, kdybych nezajel. Takže tak a teďka si hezky najíždím a za chviličku jsem nabitej zase. Jo, to je s tím tankem, se toho moc nemusíte bát, pokud jste vyloženě v ohrožení života, tak bývá dobrý si dát to nabíjení. Já jsem původně uvažoval, že tam najedu na tu 44 a to uděse, pak jsem si říkal, že to je ještě možná hodně nebezpečný, zač tam stáhli ty bizoni. A že pojedu radši pomoct tím Ferdinandem, bohužel tady teda už trefili, takže už mu nezbylo moc života, ale aspoň jednu ránu jsem mu dal, teďka koukám, jestli náhodou bych tu ránu nemohl najít, zkusil jsem třeba toho bouráka, na kterého jsem asi ani nemohl, ale to nevadí, já se si v klidu nabiju a jedu na ty nepřátele. Dobře, že byl tu 44, protože jsem ho spálit nechtěl, protože tam má málo života a spíš bych teda jí dal stejně nebo méně než ona mě, to by nebylo moc výhodný, a do tady to úděse to napak výhodný úplně parádně. Dvě rány během, ještě jsem ho krásně treknul, jsem se 40 poškození. Jo, víte o tom a ten tank je, prostě najedete a šup šup a je po něm. Jo, teďka už zbývají ty bizoni a bourák tady někde, tak já se tady najíždím, vidím, že mám s sebou spojence Ferdinanda a spolu, takže to bude dobrý. A najedu tady a pokusím se je trošku plácnout. Co jsem si teda úplně v tu chvíli moc neuvědomil, že ty spojenci Ferdinanda a spolu, kteří byli za mnou, tak vlastně nejdou úplně za mnou. Že oni se rozhodli z nějakého pro mě zvláštního důvodu nejet studi, kudy jedu já, ale jet přes ty tratě, což mi přijde dost horší a najednou jsem tady ve velice svízené situaci, kdy jsem proti dvou bizonům a ze které úplně nemůžu utéct a taky, že ani neuteču, protože jsem se tady, jak říkám, dost blbě namotal a teďka už jsem tady hodně větel a nemám vůbec proti ním žádnou šanci, jak s druhou nebo to, protože, jak říkám, ty spojenci vzali to obklikou. Ještě to horší cestou, kdy právě, já nevím proč to vzali takhle, protože tady vás můžou ještě třeba teknout a je to vodu zhorší než z téhle strany. No, nevadí, já jsem to tady nevychytal, jsem si nevšiml, že spojenci nejdou tudy. A ten Freda, který tak nějak jako by jel, tak pak neudělal nic, ale ten Defender tam úplně zůstal, ani nevím, ty, asi se zaseknu nebo už to zdal, nevím. A bohužel jsem teda kvůli tomu umřel, ale tak jako dvě rány jsem dal, možná teoreticky bych dal třeba ještě jednu, kdybych jel se těžko říct, zase kdybych na ně čekal, tak pravděpodobně nemám tolik příležitostí vystřelit, takže by to možná dopadlo stejně, jenom že bych přežil. Tak a tady máme výsledky, 4300 poškození, velká ráže, i spojenec, přesto jsem dal 4 zabití, tak to je spojenec docela dobrý mít, 1313 zkušeností, ty jejich bizoni, otázka, jestli to hráli dobře nebo špatně, no. Oni jako se tam přesouvali chytře, věděli pak, že třeba, že když tam přes ty téčka, že to tam neprojedu a tak, to jako jo, a zase nechali jejich těžké tanky na holičkách, to, který to ještě úplně nevyhodnotili tu situaci dobře, jako ten Tigra, ten Chrysler, který vzhledem k tomu, že tam právě jich bylo méně, tak naopak měl by o to víc defenzivní a oni byli útoční, takže otázka, jestli by třeba na tu druhou stranu, jestli by to nevyhráli, nevím, no, ale ne, jako takový nehráli špatně, ale já jsem se tam od nich nechal na konci pěkně nachytat. Jo, zase opět pěkný výdělek, 130 000 teda kreditů s tím, s prvým účtem. Tady ten tank nevydělá vůbec špatně.
Tak, to je z tohoto videa o Bouráku je všechno. Ještě než to ukončím, tak bych vám chtěl popřát hezké a klidné Vánoce a hlavně hodně zdraví, protože o to v této době jde asi nejvíce a nervů. Ono, ta situace, jak se budeme povídat, je špatná, ale jenom záleží tomu, jak s tím budeme přistupovat. Jestli na tom vidět to dobré, tak z toho vyjdeme dobře. Jestli na tom vidět to špatné, tak to dobře nedopadne, ale budeme doufat, že to brzo přejde a že až se všichni na jaře naočkujeme, takže pak už budeme se moc vrátit k normálnímu životu. A na tady to budeme vzpomínat jenom na takovou zvláštní epizodu v našich životech a budeme to vyprávět pak svým potomkům. Takže to je ode mě všechno, užijte si Vánoce a doufám, že pod stromečkem najdete něco hezkého. Já jsem Ogotvy a čau.